Takže dovolte, abych uvítal ještě jednou paní Anežku Janátovou. Vítejte. Dobrý den. Já jsem vás možná... A pardon, ještě. Tak teď jsem přerušil, co to bylo za hudbu. Víte, já mám ráda Tábor. Mám ráda Beethovena. Aha. Tábor mám ráda proto od Smetany, protože jsem narozená v Táboře. A to už je taková výzva. Když člověk, znáte ten program Google Earth, když člověk z toho hvězdného světa hledá tu zemičku, pak ji najde, pak hledá to místo, pak ho najde, tak tam už si něco sebou přináší a to místo rezonuje s ním. Takže to místo bylo to město, které bylo založeno na granátové skále. Tam je opravdu celá ta veliká skála, tak tam jsou granáty. A to město, i Masaryk říkal, Tábor je náš program. Takže když jsem stála kdysi v Izraeli nahoře Tábor, a když jsem si vzpomněla, jak je to psáno v evangeliích, jak tam vzal Petra, Jakuba a Jana. A teď oni vlastně, když se před nima zjevil, tak vlastně nevěděli nic jiného, než že říkali, pane, dobré je nám být tuto, postavíme tuto chrám tobě, Mojžíšovi a Eliášovi. A evangelista dodává, neboť nevěděli, co říkají, byli přestrašeni převelice velmi. A tenhle ten obraz tak byl tam u nás v kostele, na oltáři, ale byla to jenom část toho obrazu, protože ta větší část, je to poslední obraz Rafaelův, ta větší část, tak to je teprve dole. Dole je chlapec, který je postižený. Je mu asi 12 let a dostává epileptický záchvat. A celé jeho tělíčko se kroutí, ale ukazuje nahoru, tam, kde vidí v oblačném světě postavu, běle zářící. Dole je plno lidí, tak jako nás tady. A všichni, hele, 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 ale nevědí co. A to bylo takové téma, které jsem si vlastně do života vzala. Protože ti takzvaně postižení, ti přicházejí kvůli tomu, aby nás takzvaně zdravé, nejsme zdraví, prosím vás pěkně, jsme všichni postižení. Akorát někdo to má zjevné, někdo na to má papíry, my se bojíme, abychom ty papíry nedostali, nakonec je stejně dostaneme. Hlavně to chce uklidnit se, uklidnit a potom prostě člověk, když se uklidní, tak už může konečně být sám sebou. Takže ti, kteří přicházejí s určitou nedostačivostí, přicházejí proto, aby nám ukázali, co je to celistvost. Takže když slyším tady v Čechách, jak si hoši říkají vole, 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 tak říkám, no haleluja, konečně je tady vůle, pánové, pamatujte si to, co teď říkáte. Ta vůle, ta je potřeba, protože bez té vůle neuděláte nic. To je ten začátek. A teď já vám povím takových pár obrazů. Tak já vás opustím. Děkuji, abych vám tady nepřekážel. Anežka Janátová, děkujeme moc. Nezadržitelná energie. S lítostí teda odchází můj spoluřečník, ale to nevadí. To nevadí, děkuji úctivě, tak si vystačím s vámi. Takže povím vám několik takových obrazů, protože pan Jaroslav Dušek už brousí do pohádek, to mám velkou radost, protože vlastně pohádky, to je jediná filozofie, která existuje. To všechno, co čtete, ty Kanty a tyhle, ty další, ještě tak Platon, ale už jsou pohádky, to jsou ty sokratické dialogy a ty pohádky, to jsou obrazy, které člověk dostává do své duše. Ta centrální pohádka, já je sbírám od svých 20 let, předtím mě maminka vykrmila, vidíte, jak jsem pěkná, těma pohádkama právě, takže ta duše moje, ta je dostatečně nasycena, aby dokázala chodit napříč všemi chlívky a aby vlastně neměla strach, protože ten strach je tvůrčí. To je vlastně to, co je nejhorší, co si můžeme sami přát. Negativní kreativita. Protože když vytvoříte si určitý obraz v duši,
tak ten obraz nemá jinou možnost, než se vám naplnit. Já teď řeknu pár obrazů pro vaše duše, protože kromě toho IQ, my máme EQ, což je emoční inteligence, a máme také SQ, což je spirituální inteligence. Takže vás teďko všechny poprosím, abyste vaši IQ inteligenci si ponechali, abyste se pokusili probudit v sobě i tu emoční inteligenci, ale hlavně, prosím vás pěkně, zkuste dosáhnout až na tu spirituální. Když byla jsem malá v tom táboře, tak jsem tam stávala často na železničním mostě nad nádražím. A tam prostě byla taková divná věc. Jezdily vlaky od Budějc po kolejích, které byly rovné. Přijeli pod ten most, tam zastavili teda předtím na nádraží, pak přijeli pod ten most, tam se něco stalo, jedni jeli doprava do Prahy a druhé jeli doleva do Milevska. A já jsem přemýšlela, co to je za magie v tom mostě, že ten most dokáže prostě všechno proměnit. No pak jsem si všimla, že vždycky se stane cvak. A dívala jsem se, co to je to cvak. A to cvak bylo, že k těm rovným kolejím se přidružil malinký klín. A ten malinký klín v počátcích udělal obrovské metry malej kousek za námi. Víte, od té doby jsem začala dívat na všechny ty malé klíny v našem myšlení. Na všechno to, co vlastně nás, kteří přicházíme, jak říkal Jaroslav, z božského světa jako bohové, to říká i Martin Buber, v Šiflut o pokoře, že největším zlem je zapomenout, že jsi královský syn, a pokoře, která se ponižuje, říká nečistá, tak tenhle ten židovský národek, který věděl o tom královském synu v nás, tak takhle přicházíme na svět. A pak se něco děje, ty malé klíny, a pak jedeme někam úplně jinam. Když člověk si začne těch malých klínů všímat, tak se začne rozpomínat. Začne se rozpomínat, proč jsem tady. Proč jsem si ausgerechnet vybrala zrovna tohle místo. Proč jsem si vybrala ten tábor, co jsem tu chtěla. A to rozpomínání, tak to je ten první impuls, který máme k té naší cestě, k pravdivému životnímu příběhu. Životní příběh žije nejenom individuum, ale životní příběh žijí i národy. A když se podíváme teď trošku geologie, konečně, když máme ty družice, tak objevili, že to Česko, že to vzniklo jako kráter, kam dopad kdysi dávno nějaký meteor, hezký takový kvadrátový kráter, jo? Do čtverečku jsme. Není to jako do kulita, ale je to do čtverečku. Pak je taková zvláštní, pod tím je propast, Morava. No a pak teda jsou Bradla a pak je Slovensko. Takže my tady žijeme v takovém tom kráteru, nebo kotlíku, taky se říká česká kotlina, a ta kotlina klesá. A za těmi Bradly to stoupá. To jste taky viděli, když tady vystupovali Slováci, dynamičtí, mladí, perfektní. No a my staří Češi, tak my teda prostě klesáme, nicméně než klesneme, tak bychom měli ještě přeci jenom něco tady zanechat. A to něco zanechat, tak je zkusit se rozpomenout. Víte, teď zase tady jako zase z geologie. Představte si, že na celém světě prvně byl zaznamenán život právě v tom kráteru. Když se to tam někde u Ústí nad Labem prorazilo a ta voda odtekla, tak to všechno, co tady bylo, tak tady našli známky života. To ještě nestačí. Dokonce v Předmostí, a to už je i Morava zapletená do toho, tak tam na mamutí kosti našli první zobrazení člověka na světě. To první zobrazení člověka na světě je velice zvláštní. Má takovou jako
trojúhelníkový útvar, který tady nahoře je všude průlinčitý, čili ta hlava je opravdu otevřená. Potom tady má něco, co takový ty moderní, kteří vidí všude sex, tak myslí, že jsou to prsa, nejsou, prosím vás pěkně, jsou to plíce. Protože s těmi plícemi my máme strach, abychom nebyli příliš intimní, ale my jsme strašně intimní, protože jak tady sedíte, tak vy mi vstupujete do krve, když vydechnete. A já vám to vrátím, vydechnu i já a jsem ve vaší krvi. No ale to nestačí, protože tou krví, tím dechem, tak se spojujeme se všema těmi, kteří byli před námi. A dokonce bez výběru spojujeme se s těmi, kteří jsou nám sympatičtí, no i s těmi, kteří jsou nám nesympatičtí. Ale to všechno musíme v té naší krvi, v tom našem dechu, a proto jsou tam ty plíce, tak to musíme dokázat proměnit. Říká se vydýchat, rozdýchat. Takže ten dech je velice důležitý. To je to, co nás spojuje všechny. Pak je tam takový jako útvar zvláštní a v něm je kosoštvereček. To je plexus solaris, sluneční pletenec, kde je bránice, kde je střed člověka. Když se podíváme na mapu Evropy, která byla udělána Němcem v roce 1492, tak je to císařovna, která má korunu Portugalsko, obličej Španělsko, mohutná ramena, to jedno rameno, tak to je tady Francie, to druhé rameno, a jde to až do Beneluxu, tam má žezlo, pravá ruka je dolů, to je Itálie, Sicílie, jablko vládnoucí, teď má ty prsa to je Německo, krásný, veliký, mohutný. No a tadyhle, jak je ten plexus solaris, tak tam je klenot. A ten klenot, ten má napsáno Prák, Bohemia, Praha, Čechy. A pak je pás, a za tím pásem už to není tak formované, jako v té horní části, ta paní Evropa. Za tím pásem už je to taková jako mohutná sukně a z ní jenom vyčuhuje noha a ta noha je Peloponézos a tam dole je Ural. Takže vlastně zase máme jeden obraz. Žijeme v místech, kde je klenot, proto se říká v srdci Evropy. My můžeme říct, že to srdce je výš, ale to skutečné jako srdce, tam, kde se spojuje horní i dolní část člověka, tam, kde vlastně člověk opravdu žije, jak v tom srdci, tak by měl žít v té hlavě, tak to je, prosím vás, pěkně tady, kde je ta bránice, kde je ten klenot. My stále uvažujeme o těch změnách a jak ty změny a co. Víte, ono, já jsem takový radikál, protože v podstatě všechny instituce, já to řeknu teď ošklivě, chcíply 1415. 1415 stojí jeden jediný člověk proti, a těch bylo víc než vás tady, tam byli prostě jako v tom bázlu, seděli až ke stropu skoro na všech těch lavicích. Všechny instituce. A ten jeden jediný člověk, ten měl takovou sílu, že když ho odsoudili, tak prosím vás pěkně, ta cenzura byla dělána v českém originálu, ale našla jsem německý překlad. A v tom jsem našla, co skutečně se modlil, když padnul na kolena. Tak to nebylo jako jenom, že padnul na kolena a modlil se, co je tady jako u Petra z Mladeňovic v češtině. V tom německém překladu jsem našla, že padl na kolena, modlil se, Otče, odpustím, tuto vinu jim nepřičítej, oni nevědí, co činí. A tady vidíte najednou, že od toho roku 1415 hrajeme takovou nějakou divnou hru. Ty instituce a to všechno, mně to připadá, že je to na resuscitačním oddělení. Že vlastně tedy jako z toho našeho virtuálního uctívání, tak oni mají pořád ještě život.
A když člověk začne pozitivně myslet, když si uvědomí, kde žije, když si uvědomí, proč jsem si vybral právě tohleto místo, jaký úkol tady mám, kam chci dojít, tak najednou docházíme k tomu, že si začínáme daleko více uvědomovat, proč ausgerechnet jsme teď a tady. Já mám velikou radost, že jste se tady sešli. To je začátek, to je úžasný začátek. Začátek skutečného myšlení. To myšlení ale není jednoduché, protože těch kolejniček nastavených, těch je strašně moc. A člověk se musí naučit ty kolejničky rozlišovat, ty malý klínky, které do toho myšlení jdou. Protože jedna, která jako to myšlení uniká třeba k té hurá, hurá, zvoníme klíče, ať žije svoboda demokracie. A za chvilku deprese. To je jedno. To druhé myšlení zase jde, bože, co, jak vydělám, jak zaplatím ten byt, jak zaplatím tu hypotéku, když jsem se na ní uvázala a kolik musím platit. Celý život musím platit a moje děti musí platit a jsem dobrovolný otrok na furt. To jsou dva póly myšlení, ale mezi tím je cesta. Mezi tím je cesta toho jasného myšlení. Není lehké, ale není těžké. Když člověk zkusí tu naši chytrou hlavu, a já když jsem byla na studiích, tak prosím vás pěkně jsem říkala, my bychom mohli nosit naše IQ jako tu placku, jak tady dneska nabízeli tady na Klopě. A říkala jsem o sobě, že jsem nejkrásnější, nejchytřejší a ještě k tomu nejskromnější. Ale to víte, to mi bylo těch 20, že jo? Tak když to naše myšlení, to chytré, krásné, na které jsme hrdí, propojíme s tím, co jsme schopni z těch pohádek jako obrazy do našich srdcí přijmout, a budeme zkoumat vždycky to, co ta hlava nám říká, no to je úžasný. Tím, co to srdce říká, tak dojdeme k tomu, že budeme cítit hlavou a myslet srdcem. A že budeme vidět ty kolejničky. A že uvidíme, kdy a jaká. Protože ten životní příběh není jenom příběh každého z nás. Ten životní příběh je i ten příběh toho místa po tom kráteru, kde kdysi byl objevený život, tak toho místa, kde jsme se rozhodli žít. A na tom místě byl objevený život. Já si myslím, že dvakrát, a v mém životě jsem to dvakrát zažila, prvně jako studentka, 68. rok, po druhé, aspoň chviličku, ten 89. Ale vždycky tady bylo dobře, když tu nebyla žádná vláda. Jakmile tady nebyla vláda, tak se začalo to prostředí pořádat samo. Víte, zkoušeli mnohokrát orchestr bez dirigenta. Já nevím, jestli vy jste to někdo zažili, já na ně chodila pravidelně. Tam vždycky ten první houslista šmidlal jak o život a hodil tou hlavou, tím dával těm ostatním, aby věděli kdy a jak, ale hrál s nima. Zkoušeli tenhle ten experiment, co já vím, v Německu, v Rusku, v Japonsku, v Americe. Všude to skončilo tím, že se rozhádali jak psi a odešli od sebe. Tady hráli pořád, dlouho hráli. A dokonce, když se v Americe nešťastnou náhodou zabil jejich kontrabasista, tak okamžitě všichni hráči pro manželku a děti založili vkladní knížku a z každého koncertu dávali tam honorář, aby ta žena mohla ty děti vychovat. A víte, já jsem na ně chodila a seděla jsem tak, jak tady, protože nevidím na dálku pořádně, od jak živa, brejle nenosím, taky od jak živa, ale prostě sednu si co nejblíž, abych viděla co nejlíp, tak jsem na ně taky takhle chodila a oni měli dirigenta. Ale ten nebyl viditelný.
ten je spojoval. Tady ten pan matematik možná ví, co jsou to vektory, toho asi učili ve škole, že jo? No, bravo. Takže víte, ty vektory, to je ta síla, vole, každýho z nás. A teď, když ta síla, vole, se sečte, tak vzniká výsledný vektor. A ten výsledný vektor, to je to, co určuje ten životní příběh. Náš, individuální i národa. Přeju vám, abyste začali opravdu myslet, i když si myslíte, že myslíte. Přeju vám, abyste opravdu začali se dívat na ty kolejničky, na ty uzonky, klínečky, které to točejí do Prahy nebo do Milevska. Přeji vám, abyste opravdu se naučili i rozlišovat, kdo k vám mluví, co říká. Je to pravda? Odpovídá moje srdce? Odpovídá moje hlava? Děkuju. Thank you.